No, už se to blíží, 24 hodin mám pocit, je na pódium a pak druhý den brzo ráno hned startujeme. Kde máš svou závodní čtyřkolku? Teďkon po včerejších úspěšných přejímkách je na Parc Fermé, takže je zhruba ode mě nějakých asi 500 metrů jo, a čeká na zítřejší pódium. Jsem tu krátce, že jo, jsem tu den, jo, jako první pocit, když jsem vystoupil z letadla, je to takový pouštní město, teď to člověk drobet poznává, ale si myslím, že se snaží tady dělat všechno pro to, aby sem natáhli turisty, jo, ale měl jsem lepší pocity z lepších míst. Je to prostě stejný, je jedno, jestli je bivak tady nebo někde v Jižní Americe, protože jsou tu týmy, že jo, jsou tu prostě ty lidi kolem toho, ale to poznáme až v té první etapě, až poznáme tady výjezd z toho města, první etapu. Čtyřkolka je letos úplně jiná, nová. Už kvůli tomu, aby vlastně vydržela technika, aby vlastně se měl šanci vidět tu cílovou rampu, takže jsem se snažil to udělat tím způsobem, aby byla nová. Strategie pro letošní Dakar a možná sny, přání a touhy. No, tak strategie, no, tak samozřejmě jet rychle a bezpečně, jo, protože to je základ úspěchu, dostat se do té cílové rampy a poradit si se všema technickýma problémama, které nastanou, jo, myslím, jo, a samozřejmě co nejlepší umístění.